Největší a nejdelší československá challenge ve Valorantu je tady zpátky a není to nic jiného než Agent Marathon. Challenge, kdy musím vyhrát alespoň jednu hru s každým jedním agentem CV ve Valorantu na mapě, kterou mi Valorant sám vybere. Dneska už 14. díl Neon, jsme za půlku a pokud jste milovníci tohoto série stejně jako já, nezapomeňte nechat like, každý jeden se počítá. Už to nebudu zdržovat a pojďme na šílenství, kde jsem mimo jiné potkal i české hráče u sebe v týmu. 5 duelistů. Nice! Let's go! A to bude Neon šílenství. Last player slide. Dva umřeli, ale já mám slide. Čo jeden kill a budu mít další slide. Třetí za kolo, by the way. Je, stuníček takovej. Kosmetický stun. To hodil na sebe. Co může být dobrý s tou neonkou, kámo? Tady když vyskočím a slidnu jakoby za ten box, to nedoslidu. Tady si bych to mohl nějak vyvařit, ne? Kdyby to bylo jako mám podle mě, ale... A tady je vola. Úkrok obecný. Ta starička měla jeden slide? Ne, kámo, měla by mít 4 slidy. Na marketu mám slidnout, než to zavřou. Slide! Ty vole, fuj. Ale naštěstí. All good. Kamarádek, jako flash. Useless. Děkuji, pane. Dneska první subík. Výdělečný stream. Os! Jedu. To je dobrá píč. Co to je? Co tam dělám tak brzo? Jak se tam dostal tak brzo? A skok! To slidování dozadu je jednodušší než to bylo, chat mi přijde, ne? To udělal jednodušší než to bylo dřív. To je primitivní ten tak dozadu. Někdo psal, že to je těžký pod video, jsem aj do strany, kámo. Ček slide do strany, no má je jednoduchý jak... Poslední roh na světě a je tam týpek. Jsem tu! Tam byl ještě jeden! Za mnou! No, týpek mě nechal proslidovat. Ale Phantom potel, zvanil, nevím jestli bych s vanilem zabil toho jména. Bylo těžký, actually. Jaký vanta? Dáme ultimku jako chat? Můžeme dát prstovadlo. Já jsem zašetřil penízky, ale jako bychom měli snadný penízky do konce hry. Tady jdem prstovadlo dát. 5 duelistů do Radiantu, chat. Strategie. Jediný counter na světě, který to má tu ten, to ta broken ulti na a týpek má jač 144 a další prsty budu mít než na defendu a nebude moc prstovní video. How I didn't hit him with my nade? Co pískáte vy prasata? Skur! Počkej, vezme orbeho slidnu. Přísám. Why Phantom? Because Neon. Yes. On skibidy. Ne! Mě to neslidlo, já jsem si vypl ten slide moc brzo, kámo, já si beru zbraní moc brzo do ruky a pak to nejde slidnout. To bylo tak clean. Nehrál jsem mnou, kvůli x let. Guys, push, I have ready double damage for you. To je Čech? To slyším. Ale zkusit tušen. Není šance, jsem dostal palici do smouku. On dva náboje na dva lidi, musí stačit, ne? Ofangele. Pičo. Co dostala je Beti? Budu bušovat maiden nebo nevím. A jedem skibidy. Já jsem na hit, vole, prostě. 120 Vice.
Týpek je z vysílačky, by the way. No nic. Patagot, strat, to je za skin na George, kámo, ale. A má rostenu gecko ultinu dokonce. Dobrý, pomohl jsem týmu aspoň. On to kouká, ještě jeden! Kolik je jich v tom elbou? Ty jsi spe... Teď jsem jeden orb od prstovadla. Jeden orb. One gecko. Flankmeister zde on, ale moc jsem nevyužil tu utilitu, bohužel. No distraction. I have race. Nenávidím Phantom! Ok, one down time, teďka už ten mě to zlomilo. Než to budeš dozadu, klikneš S-ko. Už říkáš, že slide do strany, koukej. Slide do strany. To je do videa, Nixo. Slide do strany. Teda, pardon. Co je? Tak, do strany. Dozadu. Go, go, go. Dozadu, vole, říkám. Go. Musíš to trochu osahat. Oh yeah, monster on the loose. I'm out of here. This way. Gotcha. Bye bye. Kámo, kolik jsem toho tady udělal, by the way? Já jsem se nejprýš z toho sajtu, já jsem tady limit testoval, kolik jsem toho tam udělal, kolik čeho jsem koupil, kámo. Oh, jaký vy. To nastalo kolo. Jdem prstovadlo. Kámo, ale já potřebuji to prstovadlo použít 4 krát, takže mid, push, prstovadlo. Let's go. Tady skinu nejde here, maybe? I'm gonna slide here. Chat. Pro vás, prstovadlo, je to trou, ale je to prstovadlo. Pro vás, chat, tohle je pro vás! GG. Čus. To je Pultina, to je postavička. No, to nejlepší nakonec, to si zaslouží like a odběr samozřejmě. To byl Klipta? No nepoznal kam v té vysílačce, potkal jsem českého streamera a tohle se stalo. Klipíček, kámo, co to bylo, ta ultina je taková blbost. Já jsem jednoho dal z fliku a čtvrtýho jsem dal normálně ve full blendu. Tak to bylo všechno, doufám, že jste se nasmáli, já jsem se velice pobavil tuhle tý neonky, Broken. Pokud se vám to líbilo, nezapomeňte nechat like pro další díl, kde to vychází na Omena, pokud se nepletu. Pokud bude 500 lajků, natočíme Omena co nejrychleji. Pokud teda nahrou stromy, nezapomeňte nechat odběr se zvonečkem každý 3 dny. Cca tady vychází video, někdy častěji, takže ať vám neuteče. Sdílejte vašim kamarádům, kteří třeba hrajou nebo nemají rádi neon, ať se můžou zasmát. Tady máš video, který YouTube doporučuje právě tobě, no tady je poslední video, který jsem já nahrál. Vidíme se tam a zatím. Čus!